Začátkem 90. let plnila sály i psycholožka Patricie Tervinová, dnes Anzary. Na její přednášky o duchovním rozvoji člověka chodili stovky lidí. Měla taky svůj rozhlasový pořad Prameny poznání, který se těšil velké oblibě. Mezi její posluchače patřil i známý herec Jan Potměšil. Jemuž, jak sám říká, výrazně změnila život. Po 17. listopadu 89 vyrážel, stejně jako spousta jeho kolegů, šířit po celé zemi revoluční náladu. Jenže při návratu z jedné takové cesty havarovali a Honza utrpěl vážná zranění. Pak neustřih a vlastně 3 měsíce si nepamatuju. Všechny medicínské i alternativní pokusy probrat Honzu z hlubokého bezvědomí opakovaně selhávaly. Nakonec se to podařilo jedné léčitelce. Ležel jsem už teda ve Střešovické nemocnici u pana profesora Fuska na té neurologii a najednou přišla jedna úžasná duchovní spirituální žena a poprosila pana profesora, jestli by za mnou nemohla. To je důležitý. Pan profesor uvolil, že ano, že může přijít, ale 5 minut. A že po 5 minut neexistuje a půjde pryč. No, přišel pan profesor za 5 minut a my jsme si povídali. On mě držel za ruku a já jsem byl zpátky. Profesor přišel, třeštil oči a říkal, já už věřím všemu, tak si trhal zbytky vlasů a běžel po chodbě. Pro oblíbeného herce to byl první dotek spirituality. Na základě této zkušenosti se Honza začal o duchovní nauky víc zajímat a po několika měsících ho čekalo další zásadní setkání. Tentokrát už s Patricí Anzary. Byl jsem v nemocnici, ale už na nějakým jako dalším doléčování a najednou jsem slyšel v rádiu vysílání, kde mluvila a hovořila Patricie, měla takové poddělní vysílání a tak mě to zasáhlo, tak mě její hlas, její klid, její energie takovým způsobem oslovila a posléze zmínila, že bude mít veřejné vystoupení a já jsem zatoužil se tam dostat, podařilo se to a to setkání bylo pro mě neuvěřitelným jako zase explozí, extází, protože jsem měl pocit, že mluví přesně tak, jak bych toužil, jak si ty věci nahlídnout, nebo jak je vnímám už v tu chvíli. A pro mě to bylo nesmírně silné setkání, protože já jsem to s tebou jako všichni žila. Nikdy jsem tě předtím nepotkala osobně, samozřejmě jsem na tebe chodila do divadla, znala jsem tě z filmu, ale když si vlastně opravdu prožíval ten čas v tom mezisvětí a my jsme všichni na tebe mysleli, celý národ, aby si se vrátil zpátky, tak mě ve snu nenapadlo, že tenhle člověk, který mi tak leží na srdci, se mnou někdy bude trávit tolik času. Patricie uspořádala začátkem 90. let v Čechách první výcvik v holotropním dýchání, tedy v metodě, která terapeuticky využívá změněného stavu vědomí, dosaženého hlubokým dýcháním. Později si vytvořila techniku vlastní, založenou na intenzivním hudebním prožitku a práci s osobním příběhem. Já mám pocit, že mě k tomu, co si stále chystalo od raného dětství. Jen tak pro pobavení, když mi byly 4 roky, tak mě rodiče otrávili houbama. Protože jsem nejedla čočku, tak si vzali od souseda houby, udělali mi je a tam bylo něco zajímavého. Takže já jsem měla první trip vlastně ve 4 letech s obrázky, s blouzněním, se vším všudy. Ale jinak si myslím, že hodně silný byl pro mě 68. rok, kdy mě bylo 14 a hrozně jsem do hloubky tak procitovala a promýšlela život. A vlastně krátce na to jsem prošla zkušeností klinické smrti. To bylo tak, že jsem po operaci bolestivé dostávala morfín a sestřičky se nedohodly, tak mi dali 2krát. To moje vědomí, to já mělo v sobě obrovský údiv, když jsem sledovala lékaře, jak oživují tělo, které v tu chvíli nebylo vůbec důležité, že já jsem byla jinde. Tak ten údiv, jak to, že to nevědí, že dokud já jsem tady, takže dělají zbytečnou práci. To bylo asi něco, co hodně určilo moji další cestu. Takže čeká nás práce s příběhem, což není nic jiného než sdílení, takže srdcem se člověk podělí o to, co třeba v současné době zaměstnává jeho srdce a mysl. Nikdy nedáváme rady, nikdy nic jakoby nediagnostikujeme, ale je to opravdu sdílení.
Lidé, kteří semináře Patricie navštěvují, se většinou shodují v tom, že jim sdílení jejich příběhu s ostatními pomáhá. Při tanci se prý lépe uvolní a jsou přístupnější k léčení starých ran. No, určitě nejvíce člověk zbavuje nebo učí se překonávat ty obrovský strachy a nalézá pomaliličku nějakou cestu k sobě asi. Určitě prochlubuje vnitřní pozornost, prostě určitou nějakou citlivost, vnímavost, prostě empatii. Myslím si, že i do určitý míry intuici. Řekněme, mám větší odvahu řešit vztahy s lidma napřímo, že jsem otevřenější, že prostě se mi ten život žije tak nějak lehčej, řekněme. Člověk s tím může vědomě zacházet a vlastně může tu spirituální zkušenost, otevřenost, citlivost, laskavost, láskyplnost zažívat, prožívat a předávat v dennodenním, každým běžným životě. A asi po třetím programu nebo čtvrtém, který jsem absolvoval, vlastně jsi mi nabídla potom tu možnost se přiblížit jako k týmu, se stát součástí týmu. Což bylo, ten nápad vznikl hlavně z toho důvodu, že jak je Jan hodně spontánní a otevřený, tak ta jeho cesta těmi několika programy byla tak intenzivní jako u jiných, kteří třeba jezdili několik let. Jo. On opravdu hrozně se do toho rychle ponořil a takový to otevření a to i taky, jak byl v tom mezisvětí, tak samozřejmě i taková ta práce mimo racionální kontrolu, dalo by se říci, taková ta citová a hluboká spirituální práce bylo, jak když se vrátíš domů. Další zásadní událostí v Honzově životě bylo pak setkání s jeho budoucí ženou Radkou a narození syna Honzíka. Já jsem měla velkou výhodu v tom, že jsme se potkali a Honza možná i díky zkušenostem, který měl za sebou, včetně spolupráce s Patricií Anzary a s jinými lidmi, měl spoustu věcí vyřešených. Že já naštěstí jsem nepřišla do fáze třeba krátce po úrazu, kdy všechny tyhle věci začínal řešit. Ale vlastně jsem se dostala k tomu, kdy už to měl vyřešený, bylo hotovo a vlastně já jsem nemusela nic řešit s ním. Mám pocit, že jsem se osvobodil ještě úplně i vlastně v psychice a v tom duchovním smyslu slova, že tak to je a rád to všem řeknu.